Kreativita, efektivnost a preciznost. To jsou vlastnosti, které dnes ve své kuchyni vyhledává každý šéfkuchař. Inovativní produkty značky Tender Pork zaručují každému kuchaři přípravu vždy šťavnatého, křehkého a chuťově výjimečného vepřového masa. Produkty značky Tender Pork jsou pro Bitfood Česká republika exkluzivně vyráběny v Dánsku. Stálost a kvalitu zaručuje chov prasat na tamních domácích farmách, na kterých je největší prioritou welfare a bezpečnost zvířat. Maso Tender Pork je speciálně připravováno přidáním jemně ochucené šťávy s obsahem kukuřičného škrobu, soli a cukru. Obohacením touto šťávou vzniká produkt s přidanou hodnotou, který zaručuje, že maso vždy zůstává chutné a šťavnaté i po dlouhé tepelné přípravě či dohřívání. Díky speciální úpravě masa jsou zaručeny minimální ztráty při přípravě a stálá kvalita výsledných pokrmů. Rozlučte se navždy se suchým vepřovým.